Strana 22, cvičení 2, přečteme si zadání. Doplňte správné jednotky. Je to opakování převodu jednotek, tak to uděláme tak. Nejdříve si to zkusíte sami, a potom se podíváme na řešení. Takže na chviličku si přerušte video, doplňte správné jednotky a za chvíli si video znovu zapněte. A jdeme kontrolovat. Vezmeme si na pomoc tu tabulku, kterou jsme používali v předchozím cvičení. Trošku si ji zmenšíme. No a podíváme se. 87 cm. Jsem zde. Mám převíst na 870 čeho? No... 870 je více, je 10 více, takže na jednotky, které jsou menší a bude jich 10 více centimetry, a to jsou milimetry. Takže 87 cm rovná se 870 mm. 30, 300 decimetrů rovná se, takže já jsem tady... A převádím na jednotku, která je desetkrát menší, takže musí být delší. Takže převádím na metry. Rovná se 30 metrů. 460 cm rovná se 46, takže zase delší jednotka. Jdu doprava desetkrát. Méně jich je, takže jsou desetkrát delší a to jsou decimetry. 420 metrů sem zde, rovná se 4200, kratší jednotka 10 krát na decimetry. 20 mm, pardon, 20 mm jsem zde, rovná se 2, no tak to je jasné, centimetry. 360 decimetrů rovná se 3600 centimetrů 10x kratší jednotka. Podíváme se na tu dolní část. 863 decimetrů rovná se 8630. Jsem zde. 10x menší centimetry. 356 metrů rovná se 356, tak tady to nebylo převedené vůbec. Byl nějaký chyták. 4270 mm rovná se 10 krát něco většího, takže tady budou centimetry. Tabulku dávám pryč, dávám řešení, ještě jednou kontroluji podle tohoto řešení správně. Tak, tohle je docela zajímavé cvičení na procvičování převodu jednotek. Pokud jste ho zvládli, jak si myslím, že jste na dobré cestě úplně zvládnout převody jednotek.